Ahoj, dnešní účest bude super rychlý, super jednoduchý, například když pospícháte do práce nebo do školy a nemáte moc času. Tak, pojďte na to. Na hadíce pánek budeme potřebovat elastickou gumičku a dvě pinetky. Tak, výborně, můžeme začít. Jako první si vezmeme pramen vlasů, asi takto velký, a zaplateme normální trojcípí copánek. Jakmile jsme se dostali na konec, tak toho prostředního pramene si vůbec nevšímám a dva postranní prameny spojím k sobě. Tak, dva prameny jsme spojili k sobě a ten jeden prostřední nám zbyl. A teď ty dva zatáhneme až nahoru. Tak, a teď povolíme pomalu. Tak, a měl by nám vzniknout hadí efekt. Hadí co? Upevníme gumičkou. A můžeme nechat volně vlastně splynout z vlasy. A nebo ho můžeme připevnit pinetkami dozadu. Tak a je to hotové. Rychlé, jednoduché, efektní. Doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se příště. Ahoj!